Ahoj, kreacikňačky, já jsem Ikon a dneska vás vítám u dalšího pokračování Piggy v Minecraftu. Tentokrát jste nemuseli čekat ani týden, takže si myslím, že to by si zasloužilo fakt obrovský pořádný like. Na minulém díle jste totiž 5000 lajků nedali, takže prosím, ukažte mi svoji podporu a zkuste 5000 lajků naklikat na tomhle videu. Takže hnedka jak jdeš dolů, zmašňáme skin like a zmodrá a rovnou pokud si neviděl nějaký předchozí díly, tak teďka vpravo nahoře máš kartu, takže určitě dokoukej, abys tohle pokračování mohl pochopit. A taky bych vás rád upozornil, že poslední dobou se hrozně rychle vykupuje můj merch, takže pokud chceš nějaký můj kus merch, dokud se ještě nevyprodá, tak prosím neváhej a rychle to udělej. Merch jako vždycky máš buď dole v popisku, nebo tady teďka v kartičce vpravo nahoře. Věřím, že si určitě něco vybereš. Díky moc a užij si další pokračování Piggy. Co se stalo? Vnímej. Jo, ty dobrý. Ty si to nepamatuješ? Ne, tohle není škola. Šlápl na blbou injekci. Kde to jsme, sakra? No, šli jsme do nejbližší nemocnice, co jsme našli tady. Okej. Okay. Hrozně mě bolí hlava, co se teda stalo? Pojď s námi pomalu a pak to všechno řekneme. My ti to oba. Opatrně. Opatrně, ať to neuděláš, dobrý. Já se tady opřu. Držím tě. No, tak povídejte. Nebo držíš se taky. To mě teda zajímalo. Prostě jsme šli přece do té kanalizace, nebo možná to, co já vím, co to bylo, nějaký podzem nebo tak. A to se ty sám šla na tu blbou injekci nebo. Au! Co to? Když jsi šla na jehla! Au, kamo! Chceš pojít? Nějak dobře. Já si kamo pamatuju, že jsme byli jenom ve škole, že jsme otevřeli dveře a pak už dál nic nevím. No, protože dneska potom si, že jo. A ty tam co děláš, pišky si? To dělá třeba poslední 3 hodiny. Zkouším tady tu vakcínu, to kterou jsme tě probudili. To bys asi neměl jako tady. Lizat ze stolu. No ne, mě to celkem chutná právě a cítím se potom hodně dobře. Ale pišky si, já chápu, že jsi byl vždycky trošku takovej jiný, jo, ale nemusíš lizat jako každý lek ze stolu, co tady uvidíš. Ale můžeš o něm říkat, že je divný, když ho známe reálně ani ne den. Ale já jsem si právě tenhle lektvár sám jakoby donesl semka. Já jsem si ho nesl celou dobře, dobu, to je jedno, hej, už to nebudem řešit, to je jedno. Hlavně je, že jsme relativně všichni v pohodě, jste v pohodě, no, ne? Hlavně, že to zafungovalo. Opuštěné nemocnici, ty krásu, prostě. Počkej, v opuštěné? Teď jsem se chtěl akorát zeptat, jestli je nějaký personál. Hej, a sakra lidi, proč jste mě zavlíkli sem? No říkáme, nejbližší nemocnice, pane bože, však jsme tě nesli oba na rameni, vážně tak spadlo. A viděl nás někdo, nebo šel za nami někdo? Strašně těžké, no. Nešel za náma minimálně, jsme to nic jako neviděli. Okej, tak doufejme, že to... Oh, borci! Co se děje? Tohle asi není úplně normální nemocnice, ne? No nejbližší nemocnice, no, tak jsme nevěděli. Tohle tady bylo, když jste sem přišli? Ne, nebylo. No, a kde je východ? Tak jdem pryč, ne? Když už jsem tady byl hlavní východ. Co se stalo tady, kurně? Tak tady asi dojel nějaký bořek a zazděl to. Kámo, počkej, neříkej mi, že to je zase. Ne, ani to neříkej. Máte u sebe nějaký věci? Tak. Nemám u sebe nic, nemám. Já jsem všechno postrácel asi, jak jste mě vlekli. My jak jsme tě nesli, tak taky nic nemáme. Tak to je, kámo, neříkej mi, že tohle je zas... Co to Halo? Je? Hej. Halo, je tu někdo? Borci? No? Tady je červená karta. Mám dojem, že jsme zase... Na začátku. Jo. No. Mám asi vzít, že? No, logicky. Počkej, no, budeme muset najít zase všechny. Pojď za mnou. Hej, ale vem si, my předtím jsme měli jakoby klíče, potom jsme měli čipy a teďka máme zas karty, takže i kdybychom ty věci měli, tak je nám to k ničemu. Takže to mi neříkejte, že tohle je zase od znova. Co je ještě tady? Vypadá to tak. Asi jsme 100% v pasti. Jo, tady to je, pojď sem, já se rychle sám tady do skříně. A hej, jde za vama. Kam šla? Má to dvě patra. Do prčic. Tady to vypadá strašně děsivě úplně. No to teda, nepovídej. Počkej, co je tady v těch dveřích? Borci, trezor. Co tam je? Tohle vypadá jak nějaký... V tom trezoru mohlo být. Počkej. Tady se asi na zlatý ten. A co tady ty bedny?
Tady taky nějaká jo, injekce. Jo, mám prkno, jo, vzal jsem tam prkno nějaký. Tam bylo prkno? Super. Jo. Tady jenom nějaký. O, borci, fialová karta v bedně. Kde? Tady bylo nějaký hrampádí, nějaký léky, nějaký stříkačky a fialové. Naši zbraň vždycky. To jo, no. Tak doufám, že se taky poštěstí. No počkejte, ještě tady jsme to neprohledali, ne? Tak by to chtěli nějak zajistit. Hlavně bacha, tady nikde není ta Piggy. Tady to vypadá, že to je v pohodě. Počkejte, já to tady přelezu. Tak co je tady? Vypadá úplně wow! Divně. Borci? Co? Tady bychom možná mohli využít to tvoje prkno. Jo, pravda. Zkus. Pojď. Dobrý? Jo, tak to se hodí. Počkej, a ten? Po jednom, jo? Aha. Tak rád. Počkej, na střechu. To vypadá jak... Kdyby to byl výstup ven, ale my nemáme nic, nemáme ani kladivo, ani prostě klíč, ani... No právě ani proto musíme asi hledat tady. Tak jo, tak jdeme zpátky asi. Běž první. Hlavně opatrně, potom prkně, borci, jo? Tak jo, borci, hlavně opatrně. No. Pojďte, co ještě v téhle místnosti? Hej, to je nějaká security. Oh, tak tady to vypadá mega dobře. Nejsou tady nějaký kamerový ty systémy, nebo tak, že by se mohli podívat? Zkusím zčeknout. A tady jsou nějaký chemikálie. Telefon je luchej. Oh, tak to hustý. Vezmu, jako nevím, na co se to bude hodit, ale je? Víte co, všechno sbírat prostě tady, reálně. Borci! Co se děje? Já už jsem se bál. Tyjo, vy jsem řval jak... Já už jsem si myslel, že vás dostala. No, každopádně, hej, tady nějaký. O, počkejte. No fakt, že jo? Kladivo. Funguje. No, tak, tak to byla ta fialová. Takže to máme nahoře na to. Počkejte, že teďka jsme zase dole. No tak jdem zase nahoře. A tady je zlatá. Počkej. Super. Nice. Tak jo, a já jsem tam našel ještě nahoře nějaký chemikálie. To teda nevím k čemu je, ale našel jsem tam. Počkej, takže teďka přemýšlím, chceme jít zpátky nahoru, co ještě bylo tady? Tady vlastně tyhle dveře jsou na modrej. Modrej nemáte nikdo, že asi? Nemáme. Ne, nic nemám. Já už nemám nic, no. Uh-huh. Já taky ne. Ok, tak pojďte za mnou. Pojďte. Vezmeme tu červenou a jdeme zpátky nahoru. Doufám, že už tam nebude teda. Tak hlavně opatrně, tak jo? Vidíme. Pojďte potichu. Jdem. Aby když by tady někde byla, počkej. Tak. Já se obětu. Počkej, vlastně tady byl ten zlatý trezor. Tak počkejte. Tady, jo, počkej. Tak. Počkej. Tak, jo, funguje to. Co tam je? Vypadá to, že klíč na to, na matice. Takže tím pádem už máme od těch hlavních dveří asi dvě důležité části. No potřebujeme ještě tady klíč, no. Bílej klíč, a nemáte někdo oranžovej? Nenašli jste někdo tady? To myslím, že to je najít. Vůbec oranžovej. Poslím těle, pojď nahoru. Počkej, kde seš? Kam? Kam mám jít teda? Ještě? Tady, pojď, na tu střechu zpátky, pojď jo, tady. Mám to udělat, jo? No a neumí to jde, já to bez nevodělám. No, počkej, já opatrně přes to dřevo, abych nespadl, dobrý. Ne, já to zvládnu. My jako na... Přece jen už to párkrát děláme tady tohle. Dobře. No samozřejmě, že ti věřím, ale tak... Stota, že ano. Hledám, když tak. Tak, dobrý, to máme dřevo. Ale dívej, co jsem našel po posteli, dívej, Ikone. Tak, dobrý, mám to? Co se děje? Oranžová karta! Jest, to nás dostane do toho dalšího křídla toho horního patra, kámo. Kde jsi to našel? No tam po posteli, jak jsme šli v té chodbě. Super. Vidím, že nestrácíš čas, tak to je fajn. Tím pádem máme aspoň další cestu. Tak to teďka rád slyším, protože reálně jsem nevěděl, kde ta oranžová je. Tady jsme to furt procházeli, tak pojďte. Pojďte, šup. No, vypadá to, že hodně krve, kámo. Aha, dívej, co tady máš další ten. Tady jsou taky nějaký dveře zaparikádovaný. Použijte tady to kladivo zas. OK. Tak. Dobrý. Tak jo. Kdo tam jdete první? O, borci! Co tam je? Kámo. No, to se mě, no ale ty mrtvoly se mě moc tady nelíbí, kámo. Však, pane bože, na to jsme se zvyklí, ne? Kámo, počkej, co tohle je za místo? Co tady dělají ty chemikálie? Půj, to nesnáším. Borci! Co? Kuky? Pamatuješ na něho? Starý tělo. Co to je? Ten po nás šel v lese, když se nám potom volal v té vysílačce. Co tady sakra dělá? On je v nějaký kapsli. Jak kdyby ho tady... Bye, doggy. Jak kdyby ho tady někdo zkoumal, nebo co? Co tohle tady sakra je? Tady asi víc lidí bylo zkoumáno. A co je tady? I'm Mr. Potato. Počítaj, že Mr. P je jako pan Brambora. To zní teda jako špatný krycí jméno, popravdě docela. Počkej, a fakt teda nevíš jako pišky si, kdo je ten Mr. P, nebo tak? Kdo ten Mr. P, no jako... No, já se asi přiznám tedy. Se to těžko říká. No, byl to můj přítel, nebo jako my jsme dlouholetí přátelé. Počkej, no ale ty jsi říkal, že ho vůbec neznáš. No, to se vám tak trošku lhal, protože... Já jsem ti to říkal, že to lhal. Ale on ten lék, kterým jsme tě probudili, tak to je právě od něho.
protože on vyvíjel lék pro svou nemocnou manželku a myslel jsem si, že z toho hodí, tak jsem si jednu lahvičku sebral a pomohlo to tě oživit. Takže proto tady ta laboratoř, takže počkej, tohle jako jeho nemocnice, nebo jako... No je to, no znám tady tuhle nemocnici. No ale neberte to špatně, neberte to špatně. Počkej, a já to teďka nechápu, neberte to špatně, když jste vám lhal, tak počkej, ale v tom případě je jako pan jako dobrý nebo zlej, jako, jak to mám chápat? No jako takhle, my jsme přátelé a mně přijde jako v pořádku, jako není nějaký jako, že by byl zlej nebo ale, dívej, budem ti věřit, ale příště nám prosím tě hlavně od začátku říkej pravdu, jako. Dobře. Když chceš, aby jsme s tebou spolupracovali a takhle, tak tohle není prostě docela dobrý přístup. Pravdě, jo? Ale teď mi něco připomíná, že nahoře vlastně měl nějakou připravenou helikoptéru tady, tak to bychom mohli odsud tu jako tam, jak jsme otevírali ty dveře nahoru? No tam to vlastně bylo, no, helikoptéru, tam je připravená helikoptéra. No tak asi jdem, ne? Ale chybí nám ještě ten bílej klíč, že jo? Tak to se sakra musíme odsud dostat. Co jsi našel za ty klíče? No nějaký zelený akorát. No, tak pojď, jdeme rychle. Jo, kámo, tady jsou zelený, tady jsou zelený. Jo, tak proto jsem tak dělej, šup. Bacha, počkej. Dělej. Jo, tady tohle stane. Jo, výborně. A modrá karta. Super, tak vem a jdeme, zdráme. Rychle, zamala. Dělej, skákej. Dělej. A to. Tak, kámo, ona na to dupe, zdrhejte. Pojď. A to neprošla. Tady, dělej. Otevři to, šup. A jo, vlastně, jo. Oni. Pojďte. Hej, počkej, tady jsou nějaký chemikálie zas. Jo, mám tak, dělej, pojď zpátky. A tady mě zajímá, jo. To je za místnost. Počkej, že bychom ty chemikálie měli dát tam nahoru? Já přemýšlím, protože tam byla ta chemická laboratoř, že jo? A tam byl nějaký safe ještě, to jsme neprozkoumali. Počkej, tak jo, rychle. Pojďte, borci. Ne. Hlavně, já jsem slyšel, kámo, jak to produpla dolů, takže ona je teďka dole, tak pojďte rychle nahoru. A produpla ten trapdoor. Jo, tady oranžová. Se umí teleportovat. Počkej. No právě. Jo, tady byla ta laboratoř. Pojďte. Jo. Tak, a rychle. Tady, dobrý. Ještě dalej. Jo, tady je ten safe, no počkej. Nejde otevřít. Tak počkejte, hele, já zkusím nějak tady pohrát s těma chemikáliema. A třeba to něco udělá. Borci nějak to bublá. Něco, počkej, kámo, ono to povolilo zámek toho sejfu, ty chemikálie. Chemický zámek. WTF, ok, rychle, máme ten bílej klíč, tak pojďte, zráme na tu střechu. Jo, počkej, oranžová, pojďte, rychle, pojďte všichni. Rychle, kde je, tady. Pokud tam je helikoptéra, tak reálně se můžeme dostat úplně všude, kde chcem. Počkejte, slyšíte to? To jsou rotory helikoptéry, kámo, rychle, pojďte. Dělej. Dobrý den, pane Přešnek, chlapi. Ne. Asi jsme to nestihli. Hele, I have to do this for our own good. Musím to dělat pro naše dobro, co to jako je? Myslíš si, že to je vzkaz od pana P? No, to nechci ani...